Zrekonstruovanou základní školu ve Starém Podvorově jsme vám ukazovali v jedné z našich reportáží. I když rekonstrukce proběhla v létě, obyvatelé Podvorova neměli možnost zhlédnout výsledek. Proč tomu tak bylo? Na to jsme se zeptali ředitelky základní školy paní Silvie Foltýnové. Vzhledem k tomu, že jsme nemohli dělat žádné akce kvůli pandemickým opatřením, tak jsme chtěli pozvat všechny naše bývalé žáky a obyvatele Starého Podvorova na takové jarní dílničky, a aby si taky mohli školu prohlédnout. Co si mají na té škole vlastně prohlédnout? Co se tady stalo? Rekonstruovali jsme elektroinstalaci v celé škole a díky tomu jsme vlastně malovali, snižovali stropy, máme nový kabinet, novou ředitelnu, nové třídy, nábytek je jinak rozestavěný, máme nové tabule, máme nové interaktivní tabule, projektory, takže všechno to se tady stalo v létě, to jsme všechno zvládli. Děti jsme sem chtěli pozvat, aby si před Velikonocí třeba mohli vyzdobit i dům, jako, takže dělají různé aranžmá a podobně. Všiml jsem si právě, že v každé třídě se něco děje. Můžete nám to blíže přiblížit? Určitě. Tady dole ve třídě máme paní, která, nebo celá rodina to je tam, oni pletou pomlásku velikonoční, pak je tady paní, která drátkuje vajíčka a nahoře máme ve třech třídách, máme tvoření z marcipánu, v jedné třídě máme právě to velikonoční aranžmá, kde si děti vyrábí takové z přírodních materiálů, takové velikonoční aranžmá, a v poslední třídě se maluje na obličej a máme tam odlitky ze sádry, kde si jednoduše vyzdobí velikonoční motivy fixama. Bylo vidět, že dílničky splnily dětské představy a děti za pomocí učitelek vytvářely krásné výtvory, které s radostí ukazovali rodičům a těšili se, až zaujmou místo v domácnostech. Ale to hlavní, proč jsme zavítali do Podvorova, bylo slavnostní otevření sportoviště. Otevíráme dneska nové sportoviště, které samozřejmě stálo asi kolem 6 milionů. Proč jste se to rozhodli udělat vlastně v těchto prostorách? No, je to ideální, protože tu základní školy a v základní škole chybělo venkovní sportoviště. Máme tam malou tělocvičnu, ale vlastně děti nám běhali po ulicích a tak dále, a to není zrovna dobrý jako mít sportovní výchovu někde v ulicích jako po obci. Takže toto hřiště bylo travnaté, bylo jakoby proto ideální. Tak jsme se vlastně rozhodli s paní projektantkou Polovou, s kterou jsme vlastně řešili tuto záležitost v roku 2018, tak jsme se rozhodli to nějakým způsobem jako zasadit sem. Jak těžké bylo vyprojektovat vlastně tady v těchto prostorách to hřiště? No, nebylo to úplně jednoduché, protože zadání bylo omezený prostor, v podstatě limitovaný ze všech tří nebo čtyř stran, ale obec trvala na tom, nebo pan starosta trval na tom, aby to bylo právě poblíž školy, a my jsme se snažili s naším týmem projektantů to uspůsobit tak, aby to mělo víceúčelové využití, jak pro malé děti ze základní školy, a aby se tady dali hrát i jiné druhy sportu. Co na tomto projektu bylo nejtěžší? No, právě to posazení tady do toho omezeného prostoru pozemku a najít vlastně nějakou kombinaci přístupových cest, hlavního sportoviště, vzadu za hřištěm je ještě běžecká dráha, takže tak, aby se všechno dalo skloubit dohromady, aby byly všude bezpečnostní odstupy, aby to bylo prostě podle moderních předpisů nebo platných předpisů a moderních technologií. A nakonec se to podařilo. My jsme potom ještě řešili i povrch, jo, jakým způsobem budeme dělat ten povrch. No a vzhledem k tomu, že máme už jedno malé sportoviště s nějakým povrchem, ten pískový, tak jsme se rozhodli pro ty děcka, aby to bylo co nejpříjemnější a nejbezpečnější. To je tartanový povrch pro víceúčelové sporty. Je právě specifický tím, že je vhodný pro osnovy základní školy. Ten povrch je propustný, takže nějakým způsobem vlastně tam dochází k tomu zasakování, že nejsme omezení, že bychom to zabetonovali. Novávali plochu, jak se říká, no, ta plocha samozřejmě bude vyzařovat nějakou energii jako zpětně ven, a na druhou stranu jako to zasakování tam v podstatě je zajištěno nějaké, kdyby bylo nějaké obrovské vyhřívalové srážky, tak je tam udělána i nějaká drenáž. Takže je myšleno na všechno, je to myšlené, teda i když bude velký přívalový, když bude normální déšť, takže zasakování, ten půdní podmínky budou pořád stejné, což myslím, že je důležité. Že se jedná o podařenou stavbu, je vidět hned na první pohled, kdy krátce po otevření se hrací plocha zaplnila nedočkavými mladými fotbalisty. Jak to tak bývá při oslavě, je potřeba novou věc řádně zapít. A tak podvorovští uspořádali koš slivovice, který jak jinak byl doplněn i o gastronomický zážitek v podobě guláše, škvárků, sýrů a koláčků.
aby toho nebylo málo, zavítala na slavnostní den i Charta venkovských obcí. Co to je za organizaci, jsme se zeptali přímo prezidenta. We are the Charter of European Rural Communities, a network. Jsme Charta evropských venkovských obcí. Společenství 28 obcí pojedne z každé členské země Evropské unie a Spojeného království. Jak jste se dozvěděli o obci Starý Podvorov? Starý Podvorov je českým zástupcem v našem společenství a je členem od chvíle, kdy Česká republika vstoupila do Evropské unie. Jak se vám v této obci líbí? Já osobně jsem tady po třetí a moc se mi tady líbí. Obec je to krásná, okolí je skvělé a lidé jsou opravdu velmi přátelští. Jaký je rozdíl mezi lidmi tady a ve vaší zemi? No, pravdou je, že hodně cestují po Evropě a přestože jsme odlišní, jsme vlastně také stejní. Jsme lidské bytosti a kamkoliv přijedu, jsou tam milí lidé, takže mezi námi nejsou vlastně žádné velké rozdíly. Yeah, where everywhere I come, the people are very friendly, so there is not much difference, actually.